Řada Gangster patří k našim nejúspěšnějším řadám vůbec. Jenom na příchuť G2, Krab, Ančovička, Asa se každý rok chytí tisíce trofejních kaprů. Podle mě úspěch dám především špičkovým složením, neboť toto bojlí obsahuje více než 60% rybích mouček, více než 10% extraktů v čele s gelem extraktem, játrovými extrakty a další, a neobsahuje žádné objemové přísady. Bojlí je vysoce pevný, velmi atraktivní, ve vodě vydrží nastražený dlouhou dobu a neláká až tolik malý kapry, ale pro velký trofejní kapry je to doslova magnet. Bojlí se vyrábí v průměrech 20 a 24 mm, v chytací verzi v dipu i v 16 mm provedení. Samozřejmě je k dispozici dip, booster, obalovací těsto, pelety, plovoucí bojlí, vyvážené balanc nástrahy a nebo chytací extra tvrdá, extra hard verze. S bojlím Gangster vaše sny o trofejních rybách nabídou reálných rozměrů.